Dobrý den, já vás vítám na dalším díle kurzu kreslení Naučte se kreslit správně. V dnešním díle si nakreslíme oloupaný pomeranč, takže to nebude tak jednoduché jako neoloupaný pomeranč, ale uvidíte, že vás to bude bavit a že výsledek se vám bude určitě líbit. Použijeme zase naši známou pomůcku, mřížku, ještě na ní mám nakreslenou ruku. Vezmu si papír a kresbu ruky prostě setřu. Tak. Mám čistou mřížku a můžu ji použít na pomeranč. Ještě než začneme, tak si připomeneme stínování, s kterým jsme pracovali už v minulém díle. A tam jsme si říkali, že linka, s kterou jsme pracovali na začátku, je vlastně hranice mezi světlem a stínem. To znamená, že z jedné strany té linky mám tmu a z druhé strany světlo. A ta tma nám postupně může ubývat. Všimněte si jedné věci, že držím tužku poměrně daleko, asi takových 5-6 cm za okrajem, což mi umožňuje jednu věc, a to mít opřenou malíkovou hranu o papír. Díky tomu já můžu dělat úplně rovné čáry, prakticky jako podle pravítka. A taky mě to umožní volně kroužit vlastně s tou rukou a dělat třeba přesné elipsy. Tohle to si vyzkoušejte, ještě než se pustíte do kresby pomeranče. Můžete si to trénovat. Takže tušku držíme 5 až 6 cm za hrotem tušky a malíkovou hranu máme opřenou. Vlastně při tom kreslení se mi pohybuje ta ruka až od ramene. Tak, ještě se podíváme na to stínování, když už to tady mám. Když chci stmavit stínování, tak to nedělám tím, že bych ryla jako a tlačila na tom jednom místě, ale radši se přes to jedno místo vrátím několikrát. Takže takhle sesiluju ten stín, že se tam vracím víckrát, můžu i dalším směrem. Tak a tady vidíte, že se to postupně potom zesvětluje nebo stmavuje. Tak, až se třeba dostanu k té hraně, kde to je nejtmavší. Hodně využívám hrany té tušky. Ne všechno dělám hrotem. Tak. Když se na to podíváte, tak by se dalo říct, že je tady takových 5 stupňů od nejsvětlejší po nejtmavší. A tyhle ty stupně šedosti budeme využívat v té kresbě pomeranče. Tam, kde jsem nejtmavší, tak vlastně mám tu hranu mezi světlem a stínem. Samozřejmě z druhé strany zase může přibývat pomalu stín. A zase můžeme šrafovat několikrát přes sebe, až se dostaneme zase nějaké tmavší místo. Takže jsme připraveni a můžeme s touhle přípravou začít kreslit pomeranč. Tak hurá do toho. Tak. Mám tady zase čtvrtku připravenou. Ještě si to došrafuji. Vidíte, že šrafuji jedním směrem. A hodně na plocho. Takže čtvrtku mám připravenou. Vezmu si zase folii. Tak.
fix, který je určený na bílou desku, čili stírací, a opřu si folii o pomeranč. Takže se ho trošičku dotýká ta folie. Zase si zavřu jedno oko. A co je ještě důležité, snažte se nemít ten pomeranč tady úplně dole. Jak jsme si na začátku říkali o těch tvarech, které nám určují ten objekt, který kreslíme, tak v téhle chvíli kreslíme ten pomeranč. A i ty tvary okolo jsou zajímavé. Takže kdybychom ten pomeranč nalepili dolů, tak by to bylo vlastně nevyvážené. Jsme v pravé hemisféře, která řídí pocity, takže pocitem a ne odměřováním si řekneme, že vlastně by to nebylo hezké, kdyby ten pomeranč byl úplně dole. Tak, že si ho správně umístíme na střed zhruba, zavřeme to jedno oko, to, které se nám lépe zavírá, a začneme kreslit. Pokud ta šlupka má tloušťku, tak nakreslím samozřejmě i ty hrany té slupky. Kontroluji si, aby mi ta kresba neujela. Pořád mám zavřené to jedno oko. Vidíte, že obtahuji všechny tvary, které vidím, vnější i vnitřní. Snažím se nic nevynechat a nic nezapomenout. Tady jenom naznačím ten střed. Zdá se, že to mám všechno nakreslené. A můžu tedy přenést kresbu z mřížky na připravenou kresbu. Takže zase si tu kresbu na mřížce podložím bílým papírem, abych to dobře viděla. A zase postupuji stejně, jako když jsme kreslili koníka vzhůru nohama. Mám tady zase ten kříž, který mi pomůže najít ty jednotlivé tvary a pospojovat je společně. Berte to pořád, že jsou to jako pucle, které musí do sebe zapadnout. A je v téhle chvíli úplně jedno, jestli je důležitý ten tvar toho pomeranče, anebo ten tvar vlastně za ním. Ty tvary okolo jsou plnohodnotné, stejně jako ten pomeranč, proto naše lineární stvárnění. Takže se pustím do práce. Se odhaduji, když udělám chybu, nic se nestane, žádný učený z nebe nespadl.
Tady třeba ten trojúhelníček krásně vidím. Takže to rozkládám to na jednotlivé tvary. Ty tvary musí být stejné. A tady jsem. Vůbec jako nemusím přemýšlet ani vědět, co vlastně v danou chvíli kreslím, nebo jak se to jmenuje. Tam je důležité, aby ty tvary si sedly, aby do sebe zapadly, aby se vlastně daly napojit ty čáry, aby to vytvořilo jeden kompaktní celek. Tady je vidět, že mě tady kousek zřejmě chybí hrany toho pomeranče, ale to už si můžu domyslet. Tak. Tenhle tvar je tenhle tvar. Že tady budu pokračovat. To je výhoda kreslení pravou hemisférou, že nemusíte přemýšlet. To je úžasná výhoda, že nemusíte přemýšlet a hlavně nemusíte přemýšlet o tom, jak nakreslit to, co vidím, protože vy prostě kreslíte rovnou to, co vidíte. Takže máme tu základní kresbu, lineární máme přenesenou, můžeme odložit mřížku, už ji nebudeme potřebovat. A máme před sebou pomeranč. Uděláme to samé, co jsme dělali, když jsme kreslili ruku. Přivřeme si jedno oko, případně můžeme obě oči trošku přimhouřit. A začneme si všímat, co je na tom pomeranči světlé a co tmavé. Můžeme udělat ještě to, že zachytíme na tom pomeranči vlastně tu bílou čtvrtku, na které ten pomeranč stojí. Podíváme se jedním okem, kde nám ta čtvrtka prochází. Tak. A teď se začneme dívat teda, co tam je nejtmavší a co nejsvětlejší. Tak zcela jasně vidím, že tady za tím pomerančem je černo, ta čtvrtka, na které pomeranč, ubrousek, na které pomeranč leží, je bílá. A podobné černo, jako vidím za pomerančem, vidím tady pod pomerančem. To je nejhlubší stín celé kresby. Takže stejně černá, jako je tady, se nám objeví tady pod tím pomerančem. Nám tady vrhají dva reflektory, dva stíny, které se nám takhle překřižují.
kříží. Takže můžu to tam rovnou začernit, aby mi byla jasná ta intenzita. No a taky můžu samozřejmě začernit tady to za tím pomerančem, protože to vím zcela určitě, že je nejčernější plocha, tak ji rovnou zdůrazním. Můžete to zašrafovat trošku roztracená. Já hodně používám při šrafování, jak vidíte, vlastně možnosti dát tu tušku na plocho, takže nemusím šrafovat jako z jednotlivých drobných šrafů, ale využívám plochy té tušky, která se mi při tom kreslení vlastně sama obrousí. A víceméně šrafuji jedním směrem, ale když se potřebuji dostat k té hraně, kterou potřebuji oddělit od toho pozadí, tak klidně si dojedu až k té hraně. Ty šrafy vidíte, že ta tuška jede jeden vedle druhého, že to není takhle volně, ale že to jsou šrafy těsně vedle sebe. Takže máme vlastně nejtmavší části. Kdyby se nám to zdálo málo tmavé, tak můžeme ještě přidat. A můžeme se teďka věnovat zase světlým částem. Takže si vezmu gumu, vidím tady hodně velké odlesky, tak na ty se vrhnu jako první. Tady taky dopadá světlo přímo. Potom tady na tu hranu vidíte, že dopadá světlo. Tady na těch ploškách se odráží světlo a také se nám světlo objevuje tady na tom vlastním pomeranči. S tím, že tady máme stín, protože je to stín toho listu, který sem dopadá. Že zase všude, kde vidím světlé plochy, tam, kde jsou tak středně světlé, tak to jenom tak trošku pošolíchám tou gumou. Hodně vybírám jenom místa, kde jsou opravdu velké světelné odrazy. Tak. No a tak taky můžu už odgumovat tu podložku, ten ubrousek nebo čtvrtku, na které je ten pomeranč, protože je zkrátka světlá a tmavší nebude. To světlo nám jde až sem. Tady vidíme takovou nenápadnou hranici stínu, takže to dogumujeme až k té hranici. Ona tam není moc výrazná, to je opravdu jenom stupínek, nicméně ten stín tam je. Když gumujeme, tak používáme tu gumu trošku jako
výtvarné médium, takže ne, že to tam takhle jako celý vygumujeme, ale taky gumujeme šrafováním, vypadá to líp. Tady vidíme, že tam je stín, takže zase to tady nechám, tu střední šedou. Tady se nám malinko zesvětluje, takže to tam takhle vyberu. A opět tady, jak se nám to kříží, tak zase se tam takhle děje nějaká světelná událost. Z mého pohledu to teď vypadá zhruba takhle ty stíny okolo toho pomeranče. A začnu se věnovat pomeranči samotnému. Řekli jsme si, že tady je to nejtmavší místo. Tady hnedka vidím takový zobáček stínu. Pak vidím tady tmu. Odsud mi jde světlo. Tady se mi tedy dopadá tma, nebo tam se mi vytváří tma. Takže to tam víc přišrafuji. Kdy chci mít větší tmu, tak se tam prostě víckrát vrátím. Není to tak, jako že tam teď tlačím na tom místě. Ne, jenom se tam víckrát vrátím tuškou na to místo. Jo? Jo, tady třeba je už to světlo není tak intenzivní, takže tam můžu nechat tu střední šedou. A v každém případě tady se mi ten pomeranč jeví o něco tmavší, i když je světlý, než ta bílá reflexní úplně plocha. Takže tady nechám odrážející světýlko jenom v tomhle tom místě. A když se dívám hodně pozorně, tak tady vidím takový světelný proužek a můžu ho tam takhle kouskem gumy. Odgumovat a ještě dotáhnout z druhé strany. Takže jsme si pohráli s jedním místem. Tady je to nejtmavší, takže tam se vrátím. A půjdeme na další místa. Dostanu se sem, vidím, že tady je to světlé, tady je to tmavší. Ale je tady situace, kdy tohle je světlejší než tohle, ale tady to místo je tmavší než tohle. Takže co udělám? Tohle nechám středně šedý a tady tohle místo přitmavím. Takže pořád tady mám nějakou hranici. Tady jsem tmavší než tady a tady jsem zase světlejší než tady. Teď si jenom zpřesním. Tady si to dotáhnu k té hraně té slupky, aby to bylo jasné, zřetelné. Tady je to tmavší. Pět. Tmavé, protože tady to jsou takové nepatrné už odlišnosti. Tady ta hrana je o něco tmavší, než tady ta slupka ze spoda. Že tam musíme využít nutně škály šedi. Tak. Ten otvor toho pomeranče se nám jeví spíš jako tmavý. Nebudeme se zabývat tady s tím vrásněním toho pomeranče, jde nám jenom o ty hlavní stíny. Takže nebudeme ani vykreslovat tady tu strukturu, jakoby měsíční povrch toho pomeranče, ani ty jednotlivé dílečky toho pomeranče. Budeme se zabývat jenom těmi hlavními stíny. Jo, takže tady nám jde vlastně stín přes ten pomeranč, až na druhou stranu. A zase se dostáváme k nějaké hranici. Tady toto je světlejší a vevnitř ta slupka je tmavší. Zase je to úplně zřetelné.
tady musí dojít k tomu kontrastu, aby bylo jasné, co je světlejší, co je tmavší. A tady je přesně ten moment, kdy je tady nějaký světelný odraz, já ho tam vidím. Tady máme zase tmu, takový stíneček. Světlo. Stín. Tím, že tam je světlejší místo trošku, tam je nějaký odraz světla. No a tady nám dopadá už stín od něčeho, takže tady je to osvícené jenom částečně. Takže zase něco je tmavší, něco je světlejší. Krásně se nám to tam střídá. Je to trošku jako nějaký hudební rytmus. Světlé, tmavé, světlé, tmavé. Můžu vzít gumu a trošku tam nějaké světelné odrazy tam jsou. A zase platí to též, co u ruky, že čím déle s tím materiálem nebo s tím pozorovaným objektem pracujete, tím více rozdílů mezi světlem a stínem tam budete nacházet. Tady z téhle strany se mi skutečně ta slupka jeví velmi tmavá s tím, že tady zůstává takový světlounký proužek světla i tady nahoře, i vlastně tady z téhle strany, ale musím se tam vrátit, tady opravdu je to hodně tmavé. A tady už je zase takový reflex, zřejmě od té čtvrtky, odraz. Pokud je zapotřebí, tak se vrátíme k těm hranám. Klidně můžeme zase šrafovat jiným směrem, aby opravdu, abychom docílili toho kontrastu, toho zřetelného, té zřetelné hranice,
Tím nám vlastně ten objekt, pomeranč, vystupuje dopředu. Vidíte, že čím je ta hranice výraznější, tím víc vystupuje ten předmět. Takže můžeme se ještě vrátit. Mně se zdá, že to je pořád ještě mnohem tmavší. Takže můžeme tady ještě šrafovat chvilku. Můžeme i z druhé strany toho listu. Všímám si tvarů těch stínů. Čím jsem přesnější, tím je přesnější nebo zajímavější ta kresba. Když si nejste jistý, co je tmavší, co je světlejší, přivřete si jedno oko nebo obě oči můžete přimhouřit. A to jsou takové pomůcky, které používají výtvarníci. Zavírání jednoho oka nebo přimhuřování. Je zajímavý tady, jak je ten reflex. Tak i když ten papír zatím vím, že je bílý, tak ten reflex září, nebo ten odraz na té slupce září víc, že já tam klidně můžu to nepatrně zašedit z druhé strany. Jo, čili tady neplatí jako v matematice nějaké absolutní hodnoty, ale relativní. Protože slupka, která je prostě, byste řekli, ona je oranžová, tak ale z určitého úhlu pohledu se může někde jevit jako světlejší a někde jako tmavší. Protože to kreslení jako takové je velice subjektivní záležitost a je to o vnímání dané skutečnosti vámi a na nikým jiným. No je to trošku rozplyzlé, ten stín. Stín objektu, který nikdy není úplně ostrý. Zatímco hrany na pozorovaném nebo kresleném objektu ostré jsou, tak u těch stínů tam je zapotřebí si dát pozor. Tam ta ostrost chybí, tam je to takové rozostřené, kdybyste měli, jako kdybyste se dívali pod vodou nebo rozostřili oči. Tak. Tady se nám ten stín malinko stmavuje.
výrazná to zakousnutí tím stínem. Ještě tady. Pořád je to o tom sledovat, co je tmavší a co je světlejší, protože když vysledujete všechny tyhle ty niance naprosto přesně, tak se vám krásně vyloupne pomeranč z papíru, na kterém ještě před chvílí nebylo vůbec nic. Tak. A já myslím, že jsme ve fázi, kdy můžeme skončit. Takže máte před sebou obrázek pomeranče. Už si jenom očistíme kresbu. Podepíšeme s dnešním datem samozřejmě. No a můžete si obrázek klidně dát na zeď, udělat si radost. Ještě budu mít pro vás domácí cvičení. Mohli byste si udělat lineární kresbu jako trénink a vymyslela jsem pro vás, že si nakreslíte botu a můžete si samozřejmě vzít taky nějakou tenisku, třeba nějakou konversku nebo něco podobného a k tomu, abyste ji nakreslili správně, zase použijete naši známou mřížku, takže si vygumujete, vymažete to, co jste si už nakreslili a pomocí mřížky si nakreslíte lineárně botu a překreslíte na čistý papír. A to je všechno pro dnešek a já se na vás budu těšit v další části.